Ahoj, děti! Strana nadepsaná z 2 je zakončena čtvrtým cvičením. A tohle cvičení byste mohli zvládnout samostatně. Prosím, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat a vrátit se, protože vaše řešení porovnáme s mým řešením. Dejte se do práce. děkuju. Zadání znělo. Přečti a vyber. Dučíst. Vít veze vyberu. Mísu, zelí nebo seno. Dívám se na obrázek. Veze sáňky a na nich je, no mísa tam určitě není, zelí, m -m, seno. Tak, vít veze seno. Druhá věta. Zuza nese lanozinu vázu. Co to má v rukou Zuza? Asi vázu. Tak, kontrola. Svítí to zeleně. Takže ještě jednou přečtu správně vybrané věty. Vít veze seno. Zuza nese vázu. Máte to taky tak? Já si myslím, že ano. Velká gratulace!